Tak jdem. Jo, takže pojďme na to. Tak. Koukáme se na sebe, jo? Ano. Dobře. Dobrý den, vítám v Hranatých stolech dalšího hosta, kurátora a režiséra Martina Dostála. Ahoj. Martine, ty jsi obdivuhodný šíří záběrů činností, které vykonáváš. Kromě toho, že jsi kurátor výstav současného umění, byl jsi ředitelem Východočeské galerie v Pardubicích, tak jsi také vystoval produkci na FAMU. Mm-hmm. Jsi podepsán pod řadou dokumentů, kromě jiného i pod dvěma filmy Jana Svěráka jako scénárista. V jednom případě šlo o takový osobní dokument Tatínek, je to tak? Spolu s Honzou Svěrákem jsme napsali film a vymysleli film Jízda. Ano. A potom jsme vymysleli a tam film Tatínek, to znamená dokument o celovečerní dokument o Zdeňkovi Svěrákovi a no. Tam jsme i to oba dva spolu natočili, tam jsme i jakoby dva režiséři. Aha, dva režiséři, promiň, nechtěl jsem ti ubrat kredity. Taky jsi režíroval v Národním divadle, operu, jak jsem si dočetl. No, tak to byla taková spíš jako legrační záležitost, to bylo režírování, on to byl takový poloscénický uvedení tří oper z 19. století, tří českých oper z 19. století, s tím, že tenkrát vedení Národního divadla, to znamená Dan Dvořák, který byl ředitelem, a Jirka Nekvasil, který byl šéfem opery, tak do toho chtěli, aby to nebylo jenom jakoby koncertní provedení, aby to dostalo jakýsi malinko trošku jakoby scénický prostor, tak tam chtěli vlastně do toho zapojit i nějaký vizuální umělce, což si teda zapojili vizuální umělci do toho. A byly to tři představení, tři různé opery, takže každou udělal někdo jiný. A já jsem to nějakým způsobem dával dohromady, takže tam bych slovo režie byl takový opatrný. Možná v tomhle případě zase Wikipedie přidává ty kredity. Taky mě, a ovšem zajímá mě především to, jak ti vyhovuje, nebo v čem ti vyhovuje tohleto obrovské křížení těch různých rolí. Já mám pocit, že člověk dělá jenom jakoby trošku to, co ho baví, a protože mě baví samozřejmě vizuální umění a baví mě film, tak je samozřejmě jakoby ideální to propojovat. Uh-huh. Navíc, kromě určitých periody, kdy jsem byl ředitelem Východočeské galerie v Pardubicích, což bylo 2004 až 2006, tak se samozřejmě pohybuju na volné noze. Uh-huh. Pokud by taky člověk se tím chtěl alespoň jakž takž někdy v měsících, kdy se daří a ty lidi zaplatějí živit, tak samozřejmě jako kurátor na volné noze se v České republice nikdo vlastně nemůže uživit. Takže ona to je i jakoby přirozená věc, ale to je, dejme tomu, taková ta instrumentální záležitost. Ale že to je takový jako občerstvující, že člověk může jakoby se pohybovat na dvou liních a zároveň je to tím pádem trošku nepolapitelný. Přesto jsme tady hlavně kvůli tomu, že nedávno měl premiéru v kině a posledně na České televizi dokumentární film, jmenuje se Jiří David, jehož si byl režisérem a ten je výjimečný v té tvé dosavadní praxi asi tím, že si točil dokument o člověku, se kterým dlouhodobě spolupracuješ jako kurátor, píšeš o něm jako teoretik a mě jako první věc zajímá, kdy jste se vlastně potkali a jak jste se seznámili. Já mám pocit, že to bylo asi, já jsem samozřejmě znal Tvrdohlaví jako Tvrdohlaví, to znamená už v roce pro ty, co si myslí, že máme jenom spálenou zemi, tak ještě před spálenou zemí byla skvětající socialistická země zvaná Československo, ve které se rodili děti jako Dubové a další. Vlastně nevím, kdy se narodil Petr Dub. Předpokládám, že za socialismu. No nic. Aby se vrátil. Takže že v roce 87, že v prosinci byla první výstava Tvrdohlavých v Lidovém domě ve Vysočanech. Mm-hmm. Takže samozřejmě v tom okamžiku se začaly samozřejmě Tvrdohlaví registrovat. Ona to byla taková zvláštní doba. Ten konec toho socialismu byl vlastně, už vlastně druhá půlka 80. let byla velmi uvolněná, byla velmi jaková vlastně relativně příjemná, byť samozřejmě byly demonstrace a tak dále, to samozřejmě jako probíhalo, nicméně
jsem tenkrát chodil na FAMU, kterou jsem končil v roce 88. A ten kulturní život, nebo vlastně ten život té Praze byl vlastně strašně jakoby živej, strašně jakoby intenzivní. Uh-huh. Takže se ty věci sledovaly. A zároveň ale už to pronikalo do té oficiální sféry. To, jo, takže, což je třeba případ tvrdohlavých. Jako, jo, a tak dále. Tam jsem nějak začal registrovat tvrdohlaví, ale osobně jsem se nějak s Jirkou seznámil, až když začala galerie MXM, která začala v roce 90, tak nějak prostě v průběhu začátku té galerie MXM, kam člověk samozřejmě přirozeně jako chodil, tak tam se nějak začaly tyhle ty vztahy propojovat, lidi se poznávali a tak dále. Takže jakoby... A vaše profesní spolupráce začínala přibližně paralelně v té samé době, jo? A ta... ono to taky bylo dané tím, že jsme třeba, bych vzpomenul třeba časopis Výtvarné umění nebo vůbec jakoby vlastně mediální scénu, tak i to, že vlastně třeba přicházely podněty, já nevím, kdy Milena Slavická, jakožto šéfredaktorka, jako vyzvala, jestli bych taky tam nepsal, nebo podobně to bylo, já nevím, do Lidových novin a tak dále. Takže tam se taky ještě propojovalo už i na té profesionální jako scéně, nebo z té profesionální sféry začal vlastně člověk komunikovat s nějakýma umělcima, protože třeba něco, já nevím, napsal, jo. A pak jako velmi záhy začalo vlastně i nějaký propojování, jakoby kurátorský, kdy myslím si, že s Jirkou Davidem to asi začalo, když začal přemýšlet o rozšíření v projektu, který se jmenuje Hidden Image, to znamená ty skryté podoby. Tenkrát se to jmenovalo jinak, on vytvořil českou variantu a pak vlastně začal dělat, nebo chtěl udělat tu světovou, která vznikala od roku asi 93 do roku 95, poměrně dlouhou dobu, takže tam jsem s ním na tom začal spolupracovat, jsme samozřejmě vymýšleli ty lidi a tak dále. Pak z toho byla výstava, která byla v Rudolfinu v roce 95, kterou jsem kurátoroval. A zároveň se podařilo domluvit výstavu do zámku Jazdovského v následujícím roce. Výstavu, kterou jsem teda taky kurátoroval zámku Jazdovským. Jo, tak to, ale mezi tím pak, takže nějak jsme začali jako velmi, velmi rychle komunikovat, protože člověk něco napíše, Jirkovi se to samozřejmě nějakým způsobem líbilo, protože to bylo asi jakoby jiný, teďka nechci říct, že to bylo jako postmoderní psaní, ale bylo to asi trošku jinak. Myslím, že ta situace možná může být analogická s novými mladými lidmi, kteří nyní ve spálené zemi budují toho Fénixe. Jo, prostě naprosto přirozeně. Nebylo to tak, že bych si řekl, já budu kurátor a budu kurátorovat s těma nejzajímavějšíma umělcema, co se tady pohybujou. To bude třeba Jirka David. Jako. Takhle to samozřejmě nebylo. Nicméně má člověk určitou, asi jako zpětně si člověk jako uvědomí jako intenci, že mě nějak intuitivně nebo nějakým způsobem samozřejmě i vědomě lákaly věci, které byly vlastně jakoby nejzajímavější. A to se týká jak čehokoliv, jakoby, jo. Přirozeně člověka to tíhne, nebo když k tomu má nějaký dispozice, že to dokáže vůbec jako vycítit a rozeznat, tak to tíhne k těm kvalitním věcem, kde se něco děje, kde tím pádem je nějaká energie, je to nějakým způsobem jakoby živý. Takže takhle se člověk jako přirozeně dostal k Jirkovi Davidovi. Fungujete spolu už 20 let a mě by zajímalo, kdo přišel vlastně s nápadem, že se v roce 2015 natočí dokument. Já jsem si myslel, že jak jsem teda už o Jirkovi Davidovi dílčím způsobem točil dvakrát, mám pocit předtím, třikrát jsem točil předtím o Jirkovi Davidovi jednou takový jako menší profil do, teďka jsem doplnil ten pořad, tak se jmenuje o tom výtvarném umění. Myslíš Artmix? Artmix. Nemůžu mu asi přijít na jméno. Ne, tak se tam jsem natočil takový do Artmixu, portrét Jirky Davida. Už předtím jsem s ním točil taky pro Českou televizi, když jsme dělali takovou akci, kterou jsem kurátoroval a zároveň jsem o tom točil film, což byla akce několika malovaných billboardů na dálnici. Ano, pamatuju si to. A tenkrát byla televize taková jakoby hodně otevřená díky Česmírovi Kopeckýmu a měl tam takový jako
takový formát, kde se točily hodinovky o nějakých uměleckých projektech. Uh-huh. A já jsem vlastně točil o tom, o těch billboardech na dálnici, jsem točil vlastně zároveň taky film a tam to byl součástí taky Jirka David, tak taky jsem o tom, takže se tím pádem jsem točil taky o Jirkovi Davidovi a pak jsem ještě točil pro televizi Z1. Ale kdo přišel tentokrát s tím nápadem? Tak jako přirozeně vypadalo to, že by bylo dobrý taky něco natočit jakoby většího Jirkovi mm-hmm. Davidovi. Myslím, že se tenkrát zatím o to trošku usilovala firma, filmová společnost, která se jmenuje Luxor. Mm-hmm. Což je firma, kde vznikl třeba film Jízda. Ano. A já jsem vlastně pak pro ně natočil dokument o Kolíbalovi na, ve druhé půlce nebo ke konci 90. let. A oni měli jako představu, že by bylo dobré taky natočit nějaký dokumenty o vizuálních umělcích. A furt na toho nějakým způsobem usilovali a furt se to samozřejmě nedařilo. Protože si nemůžeme představit to, že by Česká televize byla ten osvícený, by tam byl vůbec někdo, kdo rozumí výtvarnému umění nebo takhle, ale že by byla ten osvícený jaksi orgán, kde by někdo řekl, ano, ale my musíme ještě udělat o tomhle tom umělci a my musíme udělat o tomhle tom umělci. Ono to vzniká tak trošku nahodile, všechno jako trošku na vodě. Nemá to takový ten základní jako pevný background. Ostatně skoro jako žádné instituce okolo výtvarného umění v Čechách. A zpátky k mé otázce. Takže se to velmi těžko tyhle ty věci prosazujou. Takže ten Luxor to nějakým způsobem jako přes nějakého toho producenta tam prosazoval. Až pak nakonec Česká televize řekla, že by bylo dobré, kdyby natočili, to byly tam ještě další lidi, jako jo, že chtěli třeba točit o Jirkovi Kovandovi, myslím, že i o Kinterovi nebo takhle. Ale řekla, že teda Jiří David. Jo. Takže se nějak začali dohadovat s tou Českou televizí. Ten Luxor pak z toho ustoupil, protože těch peněz, co na to ta Česká televize dávala, bylo vlastně jakoby míň, než by to mělo pro ně smysl. Mm-hmm. No a že teda Česká televize udělala velký dokument o Jiřím Davidovi a dostala to skupina Martiny Šantaví. A tam došlo ještě takový jako zvláštní, přestože teda by to byl projekt, který já jsem nějakým způsobem jakoby navrhoval přes ten Luxor a trvalo to několik let, tak Česká televize to nechtěla, aby to točil já, chtěla, aby to točil Martin Dušek. Takže jsme prostě museli s Jirkou Davidem taky odblokovat toho Duška, což se nám samozřejmě povedlo. Ne, jak se blokujou případní režiséři? Ne, Jirka David se s Martinem Duškem setkal a pak jsme nějakým způsobem se to vykomunikovalo a já jsem se dostal teda zase k tomu zpátky. Je teda fakt, že Martina Šantava je jakoby jiná generace. My jsme spolu nikdy předtím nespolupracovali, takže ona neznala mě, já neznal ji a ve vztahu určité vzájemné nedůvěry se teda ten projekt rozjel. No. Přesto určitý prvek důvěry v tom dokumentu pravděpodobně je, protože právě těch 20 let s Jiřím Davidem ti asi umožňuje přistupovat k němu z jiných pozic, než kdyby to točil někdo, kdo se s ním setkal poprvé. V čem to vlastně, ta vaše historie, spolupráce a přátelství měla vliv na podobu toho dokumentu? Výhoda velká je v tom, že samozřejmě Jirka David mě důvěřuje. A já samozřejmě znám Jirku Davida. To znamená, že odpadají všechny takový, jako, a znám je i jeho rodina, jako jo. A takže odpadají všechny takový, jakoby, ty principy, jakoby seznamování. A já vlastně docela nerad, jako, vyprávím, o čem by ten film měl být a jak by se měl dělat a tak dále. Má to člověk jako trochu tak nějak v hlavě, což byl taky trošku problém, že měl se napsat scénář, tak já jsem něco napsal, ta Šantava s tím tak jako nebyla úplně spokojená, ale jako jaký scénář, jako důležitý točit, víme, kde budeme točit a co budeme točit. Takže tam byla tato mentální jako důvěra, což je proto jakoby báječný, protože to umožňuje opravdu vymýšlet si věci. Já jsem samozřejmě měl určitý princip, jak to bude dělaný, nebo jeden z těch principů, jak ten film bude dělaný, který jsem si taky jako chtěl vyzkoušet, jak to bude fungovat, což se do jisté míry povedlo.
Myslím, že to, pokud se na ten film člověk podívá, tak ten princip můžu prozradit, je, jsem chtěl, aby tam taky jako byly ty věci, aby tam byly věci v rámci jakoby dialogu, to znamená, aby to byl vlastně jakoby film a film je vedený tím, že si tam povídají lidi, že jo. Jakoby normální, klasický film, právě nějaký příběh, říkají si, běž doprava, tam tě někdo praští po hlavě. A on říká, já tam nepůjdu, protože tam se bojím, že jo? Takže tam je ten nějaký dialog. Takže aby to bylo postavené z části na dialozích. Takže si člověk samozřejmě vytipoval, jak by ty dialogy s kým by mohly fungovat. Jo? A jakmile se tam objeví dialog, tak ten dialog jako najednou to strašně jakoby nese. Je to jakoby zajímavý. Takže jsem chtěl... To je zajímavý, je snad jenom detail. V tom dokumentu, když se na něj člověk dívá, Jiří vstupuje do dialogu s různými lidmi, ale oni většinou nejsou identifikováni, o koho jde. Proč si to tak chtěl dělat? To dvě možnosti. Buď to, jak tam ty lidi budou vlastně jakoby vystupovat jakoby anonymně a můžeme je vnímat jakoby postavy ve filmu. Takže jako, dojde nám samozřejmě určitým způsobem, kdo je kdo. Jako. Takže se stávají vlastně jakoby postavami. Když bychom tam dávali a soustředíme se na ten film a na to, co se tam povídá a tak dále. V okamžiku, kdybychom tam dávali jmenovky, tak už jenom, že tam, když tam dáme jenom jméno, tak je to stejně jedno. Muselo by se tam ještě k tomu dát, jako kdo je to, nebo jaký je postavení. Ale jednou z toho děláme, by z toho vznikl trošku guláš, najednou by tam bylo strašně moc jako těchto informací a začalo by se to z toho stávat takovej ten naučnej trošku jakoby dokument. A já jsem nechtěl dělat naučnej dokument, nechtěl jsem dělat dokument primárně o tom, že tam bude umění a umělec a umění, ale vlastně jako film jako takovej. To znamená, když člověk jako k tomu přistupuje, tak rozhodující je ten žánr. Jako. Žánr je, že to bude nějaký film, ale že to nebude takový ten klasický film, klasický dokument o vizuální umění nebo o umělci jako takovým, kde se budou jaksi nějakým způsobem sbírat fakta a budou se určitý věci vysvětlovat a někdo chytrý bude něco o tom povídat a tak dále. Jo. Takže to jsem nechtěl, to nechtěl ani Jirka, takže jsme chtěli udělat takový jakoby trošku jako film jako takovej. Takže proto tam ty lidi vstupujou sami za sebe, ale jako jenom jako postavy. Kdybych měl tak trochu stručně shrnout, jak na mě ten film zapůsobil, tak bych řekl, že jeho cílem bylo představit úspěšného a spokojeného člověka. Údajně ten film vyznívá jako poměrně optimisticky, nebo možná do jistý míry tam jakoby toho Jirku Davida, nechci říct, oslavuje, ale ukazuje ho nějakým pozitivním světle. Nebo... I on několikrát zmínil, že si malinko potlačil jeho pochybnosti a takový ty temné emoce, který taky prožívá. Asi to takhle nějak jako vyšlo. Jako, Takže nebyl úplně cíl ukázat vlastně jeden rok jednoho člověka, který má opravdu významné události ve svém profesním životě, člověka obklopené chápající rodinou, sběrateli a galeristy. Takhle ten film trochu působí. Samozřejmě točíme jako v prostředích a s lidma, který okolo Jirky Davida jsou. Jo. Některý se úplně vyhodil, nebo vůbec mě nenapadlo, aby jsme je točili. Jo. Takže jsme třeba vůbec nic netočili o škole. Jo. A co jsem si všiml, ano. I když je tam na začátku vedeno, že je také pedagog, tak profesor, tak se na to nakonec nedostane. Takové ty úvodní titulky, se tam objevuje, ano. Co je co. To je samozřejmě, když jsme si uvědomili, určitý tlak televize. Jo. Protože dokonce televize původně chtěla, aby se to hlavně odehrávalo, nebo aby se to odehrávalo ve vztahu k Benátskému bienále. A abych vlastně udělal road movie o Praha Benátky, o Benátském bienále, což je samozřejmě trochu jako
což mě samozřejmě nestačilo. Ne, tak to by bylo úplně jako film, který by se v podstatě musel jakoby trošku jakoby úplně jako vymýšlet, jako jo. Že bys mohl znovu natočit tu jízdu. Jo, takže to byl trošku nesmysl. Mm-hmm. Takže já jsem se tam musel i jakoby prosadit, že tam bude třeba i Moskva a třeba ten Mnichov a tak dále. Samozřejmě jako Slovinsko, to znamená jezero Bled. Takže to je jedna věc. Teďka jsem zapomněl, o čem jsem dál chtěl mluvit. Na to jsi se ptal. Možná si mi chtěl vysvětlit, jak to byly s těmi titulky a proč se ve škole vlastně netočilo. A ty úvodní titulky, no. A když ten film už jako nějakým způsobem už měl formu, už to bylo v podstatě setříhaný, tak vím, že tam bylo jako určitý, nechci říct tlak, ale určitý požadavek, že tam vlastně od té Martiny Šantavý, že nevíme jako úplně, kdo je jako běžný divák televizní, přestože to bylo určený na Art, a na Artu to vysílali v prime timeu, takže ve velmi dobrém čase. Nicméně bylo to určený na ČT Art, to znamená na kanál, na který se dívají lidi, kteří už jako přeci jenom něco vědí. Mm-hmm. Tak tam byl určitý názor té Martiny Šantavý, že vlastně tam není ten Jirka David jako představený, kdo je kdo. Mm-hmm. Takže já jsem do té úvodní sekvence, kdy on tam hledá po doma něco, tak já jsem tam takhle do toho nastrkal ty titulky, který ho teda mají charakterizovat, jo. Dobře, byly vaše záměry i trochu provokovat, přece jen Jirka je teatrální osobnost, která se dobře cítí před kamerami, nebo přinejmenším dává najevo, že je mu dobře před kamerou. Chtěli jste trochu i ukázat vlastně jako nějakou narcisní povahu té osobnosti, nebo co jste vlastně chtěli úplně najít za nějaký ten třeba i fragmentovaný obraz Jiřího Davida? Jak říkáš, ta fragmentárnost, nebo ten film by taky měl určitým způsobem odpovídat tomu, jak jako mentálně, nebo prostě umělecky, nebo to je jedno, jak to řekneme, jak asi funguje Jirka David, jak funguje jeho dílo, jak vlastně vytváří dílo, jaká je struktura jeho díla. Takže ta struktura toho myšlení a vizuální práce Jirky Davida určitým způsobem je samozřejmě transponovaná i do té fragmentárnosti toho filmu. To je taky samozřejmě takový nějaký základní, taky jeden takový z konstruktů toho filmu. Ale navíc jako vlastně je to film, jako jo. A film není skoro nikdy realita, že jo. Takže, nebo není nikdy realita, i kdyby samozřejmě se snaží být jako třeba co nejobjektivnější, nebo držet se skutečnosti. Ale je to vždycky nějakým způsobem, že se to stylizuje, nějakým způsobem se to posouvá. A ta možnost toho posunu je dána tím námětem, taky samozřejmě, v tomto případě Jirkou Davidem. A jeho prostě schopnost má zároveň to, že člověk ví, že některé věci s ním může zkusit. Je tam určitý jakoby sklon k producírování u toho Jirky Davida, což je samozřejmě pro film báječný, no tak se to prostě se to využije. Jako jo. Kdybych točil o umělci, který vážně sedí u stolu, píše si papíry a jak si komplikovaně přemýšlí o světě a o životě, tak by člověk přemýšlel o tom filmu jinak. Přemýšlel by, jak to vizuálně udělat, jak vlastně do jistý míry i zábavně. Ono teďka to nechci říct, aby to bylo jako, že to umění už spadá do té zábavy, ale jako zábava ve smyslu toho, že je to táhne, že je to baví a že je to může stejně tak dobře bavit, jakoby velmi intelektuální pozice, anebo třeba uvolněná. Jo. Takže hledá člověk jako každopádně možnosti, který to dá, a když ty možnosti tam jsou, ať už těma místama, které jsou s Jirkou Davidem spojený a které se tam prostě objevily, byť samozřejmě zase ne ve výčtu, tak v tom kompletním, jak by to třeba mohlo být, že taky ne všechno se podařilo úplně dobře natočit a tak dále. Tak tohle to prostě umožňuje a proč to nevyužít, jo? Přesto bych řekl, že mě překvapilo, že v tom dokumentu nejsi moc přítomen právě jako kritik umění, teoretik umění, že to necháváš na jiných, že vlastně nikdy až na jednu otázku nevstupuješ do toho obrazu, jako kdyby mělo zůstat jako zakryto, kdo to dělá, že to dělá vlastně člověk, který s ním 20 let pracuje.
Samozřejmě člověk do toho velmi výrazně vstupuje, ale v tom ve smyslu toho, že jako samozřejmě už jenom jako, že nějakým způsobem toho Jirku jako do něčeho třeba popostrčí a tak dále, nebo nějakým způsobem prostě rozjede něco, nějakou diskusi, nebo tohleto. Nicméně jsem si uvědomil, že jsem se tam fakt jako nenatočil, no. To jsem udělal chybu. Ale je tam i třeba několik vlastně provokativních tezí, které má Jirka, různých výroků o tom, že snad je ostrakizován za to, že vystavuje v Rusku. A podobně, ty, který tu situaci znáš, bys mohl říct přece, Jirko, tak úplně to není, tě nikdo oficiálně za nic neobvinuje. Není to trošičku i tvůj blud? No tak to téma, že vystavoval v putinovské Moskvě nebo v putinovském Rusku, tak tam to téma je daný tím krátkým rozhovorem se synem Viktora Pivovarova, že jo? Ano. S Paškou Pepperštejnem. Takže ty to zajímavě komentuje, protože v podstatě vysvětlí, že v tom případě by byl každý Rus, který jo. něco dělá kolaborantem. Ale přesto jako ty tu vlastně ty toho Jirku znáš, znáš tu jeho práci a necháš vlastně celou tu výpověď na něm. No, nenechávám to celou výpověď na něm. Ty si to potom vystříháš. Protože já samozřejmě se skládáš. Vím, co točím, vím, co chci, nějakým způsobem tam kladu nějaké otázky nebo nějaké instrukce, které tam samozřejmě nejsou. A pak si to ještě navíc ve střižně poskládám podle svýho. Jo? Takže to je, takže já tam vlastně jsem poměrně asi dost výrazně přítomen, já protože tam fyzicky nejsem. Já jsem vlastně říkal, že by tam, že bys tam nebyl přítomen autorsky v celém tom dokumentu, ale jako kdyby prostě si chtěl nepřipustit nebo nezviditelnit, že si teoretik kurátor, který s Jirkou 20 let pracuje a že v podstatě každý dokument, který spolu děláte, je zase jako dalším krokem v rámci spolupráce, která je vzájemně určitě i prospěšná, i legendarizující, mytizující. No, jak říkám, nebo jak jsem říkal, mám pocit, že jsem tam asi mohl někde vstoupit. Nicméně já celkově mám ten film, z něho mám pocit, že ten film by měl být delší, o takových aspoň čtvrt hodiny, 20 minut, jako, že to téma a i to, co se natočilo, nebo co se ještě eventuálně třeba mohlo dotočit, takže by to teprve jakoby dalo ten celý obraz. Jo? Ale těch 52 minut je určeno tím formátem televizního dokumentu. Bohužel, trošku nesmyslně, ale je to tak. Jo, takže vlastně v rámci toho, co jsme tam jakoby točili, nebo kde jsme se pohybovali, tak v Benátkách jsem do toho logicky nevstupoval, protože... Byla spousta práce. A s tím jsem neměl vlastně nic společného. Mm-hmm. Do jistý míry. Ale třeba v Moskvě jsem byl sám, tam jsem točil sám, tam jsem byl jenom já i s kamerou, takže když člověk drží v ruce kameru, tak zároveň nemůže jakoby obíhat. Ještě do toho vstupovat, jo. Ale možná, že tam ten prvek, že jsem tam se tam neobjevil někde v nějaký situaci, samozřejmě možná je, ale na DVD edici si určitě můžeš dovolit director's cut. Co by tam jako přibylo? Vlastně se uvědomil, že mě mrzí jedna věc trošku, kromě toho, že to mohlo být další, tak že tam jsou takové, jsem tam použil úryvky z takového velmi dobrého textu Jirky Davida, který on sám vlastně čte, je to taková jakoby báseň, která je šíleně dlouhá, má takovou jako rytmizaci určitou a na dvou místech se to tam objevuje, tak jsem si říkal, že a pro mě to až překvapilo, já jsem si samozřejmě natočil obrázky a tak dále, Jirka to potom samozřejmě namluvil ten svůj text, tak nebo přečetla ten svůj text, tak a viděl jsem, jak to neuvěřitelně funguje, jsem říkal, že by to tam ještě mělo být aspoň jednou, aby to tam bylo aspoň třikrát, jo, a takhle je to tam v tom filmu jenom dvakrát a ten materiál na to byl samozřejmě, jo. Takže to jsou takové jako věci, kdy jsem musel, co by se mohlo eventuálně objevit director's cut, kdyby na něj došlo, jo. Možná to bude otázka, na kterou mi řekneš, že bych musel napsat několik knih, ale co ty si osobně slibuješ od žánru dokumentárního filmu o vizuálním umělci?
Mě v podstatě spíš zajímá, než jakoby žánr dokumentu o vizuálním umění, tak mě zajímá jakoby určitý princip kreativity a vznik kreativity, nebo fungování kreativity a tak dále. Což je samozřejmě na tom umění daleko jako možná jedna z nejzajímavějších věcí. Jo. A v rámci jakoby natáčení nebo filmu je to možný určitým způsobem objevit. Objevovat nebo nějakým způsobem zpřístupňovat. Jo. Takže to je jedna z věcí, co ten film může udělat. A nemám rád slovo dokument a ani by mě a vlastně, jako, co to jako je dokument. Jo. Prostě je to nějaký žánr, jakoby, nebo ten film je jako takovej. Samozřejmě není to film ve smyslu toho, že teda není to vymyšlený příběh, že jo. Ale zachyceš jakousi nějakou realitu, byť samozřejmě určitým způsobem stylizovaně a stylizovanou a tak dále. Ale nepoužíval bych slovo dokument, ale ten žánr filmu nebo prostě ten model, jako, že se něco točí o někom, o něčem, je myslím, že strašně jakoby zajímavý, protože to umožňuje jakoby jít za to umění, nezabývat se tím uměním. Jo? Proto taky ten film o tom Jirkovi Davidovi není jako principiálně o vizuálním umění. A není škoda, že si možná jediným režisérem, který vzhledem ke své profesní zkušenosti tuhle tu schopnost mluvit o umění a rozebírat to umění s tím autorem má? To jsou jednak věci, které se dají jako vlastně napsat. Ať už v formu rozhovoru nebo v formu nějakého textu. Takže vlastně jakoby to nemusí dělat film, jo. A spíš tady chybí možná nějaký typ filmu, který by se zabýval jakoby z dohloubky vizuálním uměním na té jakoby intelektuální úrovni, což by samozřejmě taky bylo zajímavý. A je to určitý typ filmu, který tady vlastně možná chybí. A taky by ho člověk třeba zajímavě natočil, kdyby ho třeba dělal, jako jo, já teďka se nechci fandit, jo. Ale tady v tomhletom případě prostě jsem věděl, že chci udělat jako jiný typ filmu, chci využít jako ten potenciál, který ten sobě ta Jirka má, využít jakoby víc té vizuality, využít jakoby trošku ten mentál, nebo ne trošku, využít to, co jako je ta mentální výbava toho umělce, zároveň, aby tam byla určitá citlivost a když se podaří, aby to bylo místama i vtipný, no tak to je úplný zázrak potom, že jo. Dobře. Dobře, tak já ti děkuju za rozhovor. Nedovolil jsem ti mluvit o tom, proč zmiňuješ spálenou zemi, ale popřál bych ti, aby se ti ve spálené zemi přece ještě něco v životě podařilo. Hele, děkuju a já doufám, že budeme v tradici spálené země i nadále úspěšně pokračovat. Díky.